Strana 51 cvičení 3 přečteme si zadání. Vypočítejte a dopente chybějící údaje. Tak úloha A. Jedna pětina z 30 žáků onemocněla. Onemocnělo, nevíme kolik žáků. Tak si to zapíšeme podobně jako na těch předchozích videích. Jedna pětina z 30. Tak, to se vypočítá dělením takhle. 30 děleno 5 rovná se 6. Takže ze 30 žáků jedna pětina je 6, takže onemocnělo 6 žáků. Tak zkusíme ještě jedno. Šestina z 24 jablek byla nahnilá. Nahnilá byla a teďka nevíme, kolik jablek. Takže jedna šestina jedna šestina z 24 rovná se 24 děleno 6 a to se rovná 4, takže nahnilá byla 4 jablka. To si myslím, že byste dál zvládli, takže přerušte video, vyberte si CD nebo E nebo všechno, vyřešte a za chvíli si ukážeme řešení. Tak máme, tak jdeme na to řešení. 6, 4 mám, dobře, tak ještě jak jsme to tady, desetina, jedna desetina z, z 60, tak to se vypočítalo jako 60, děleno 10, to se rovná 6, setina, jejda, z tisíce, takže jedna setina z tisíce, takže to bylo tisíc děleno s tém, dvě nuly pryč, tak to je jako deset děleno jednou, to je deset, ano. A tady polovina ze šestnácti, jedna polovina z šestnácti, tak to se rovná šestnáct děleno má to se rovná 8. Takhle jste se dostali k těmto výsledkům. Bezvadný. Umíte vypočítat část celku, jednu část celku in ve slovních úlohách.